Už zítra vydává Niall Horan své debutové album Flicker a podle ukázek, které pravidelně zveřejňuje, nebude vůbec špatné. Ostatně posuďte sami. Selena Gomez postovala fotku z dětství, kde je v náručí své mamči. A v zápětí taky video se svojí malou ségrou, kde jí vysvětluje, že se nikdy nesmí ničeho bát. Že by nám tím Selena chtěla něco naznačit? S víkendem jim to pěkně klape, takže by si klidně mohli pořídit nějaké to malé děcko. Co myslíte? Náhradní matka, která porodí třetího potomka Kim Kardashian a Kanyeho Westa, to nemá jednoduchý. Kanye má prý neuvěřitelné požadavky. Musí být neustále napříjmu, jíst pouze jím schválené jídlo, zkontrolovat, jakou používá kosmetiku, nesmí poslouchat nic jiného než hudbu Kanyeho Westa a rapper taky chce, aby se k ním nastěhovala a měl jí pod dozorem. No teda, potěžkoště. Sam Smith na svém Instagramu představil nový trend – pánské třpitivé lodičky. Ovšem pozor, je k ním potřeba jeden zásadní doplněk – motorka ve stejné barvě. Nevíme přesně, co chtěl Sam touto fotkou říci, ale fanoušky tím bez pochyby pobavil.